My jsme dneska jeli vlastně zase jednou z favoritů celé soutěže. Po včerejším utkání na Vsetíně jsme museli zase trošku improvizovat se sestavou a díky problému na cestě jsme vlastně přijeli tak akorát. V první třetině jsme paradoxně vytěžili z minima šanci. Jsme si vytvořili náskok a tu první třetinu jsme odehráli tak, jak jsme chtěli v dnešním utkání a soupeř začal ve druhé třetině více se do nás tlačit a dal kontaktní gól ve třetí třetině. Díky přesilovkám v závěru si pracoval velké šance. My jsme to odbojovali jako tým, podržel nás dneska výborný golman Šimboh a jsme hrozně rádi za 3 body. Tak my jsme do toho zápasu vstoupili nešťastně, dostali jsme takový nešťastný góly a musím tým pochválit. Od 2/3 ukázalo charakter, šlo si za tím vyrovnáním. Bohužel nás zradila koncovka, ale ty 2/3 si myslím, že byly velmi dobrý a hráli jsme agresivní hokej, šli jsme do brány. Bohužel dneska to nepadlo, ale klukům se vůbec nemůže nic říct.